Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás ve Velké Bystřici v našem krásném amfiteátru. Mám velkou radost, že vás mohu, a na to mohu dávám důraz, přivítat na dalším ročníku folklorního festivalu Lidový rok. Úmyslně neříkám číslovku, protože po těch známých letošních peripetích jsme nevěděli, zda se festival uskuteční, neuskuteční. On měl být totiž ročník 30. Ale protože nemohl být plnohodnotný z těch známých důvodů, nepřijedou nám zahraniční soubory, omluvili se dětské soubory, protože se vlastně od začátku nebo od jara neviděli. Tak jsme se rozhodli, že uděláme takový menší ročník, říkejme tomu třeba mimořádný nebo 29. a půlty a ten 30. si odložíme na rok příští. Nicméně věřím, že i ten letošní zkrácený program jsme připravili bohatý a pestrý. Festival Lidový rok pro vás připravilo nebo pořádá město Velká Bystřice ve spolupráci s folklorním souborem Haná a Hanáckým folklorním spolkem. Festival se koná pod záštitou hejtmana Olomouckého kraje pana Oklešťka a Olomoucký kraj je také hlavním finančním partnerem, za což moc děkujeme. Děkujeme i ostatním desítkám sponzorů. Děkujeme také mediálním partnerům, kterými jsou Český rozhlas Olomouc, Rádio Haná, Rádio Proglas. Tak, vítám vás v páteční večer, který bude nabitý swingujícími synkopami a houpavým rytmem swingu. Dámy a pánové, Ondřej Havelka a jeho Melody Makers. V roce 1931 nahrál orchestr Duke Ellingtona skladbu, která pomyslně odstartovala úchvatnou éru v historii jazzu zvanou swing. Ta skladba se jmenuje It Don't Mean a Thing If You Ain't Done That Swing, tedy vůbec nic nemá smysl, pokud to neswinguje. Dobrý
večer, dámy a pánové, drazí spoluobčané, velkobystřičtí i případní přespolní, jste-li zde tací. My máme opravdu velikou radost, že jsme se tady mohli s vámi setkat, že jsme byli pozváni na váš folklorní festival. My jsme tady přivezli folklor americký, respektive swing, už jsou spíše takové ohlasy toho amerického swingu. Nicméně orchestr, který vám stanou tváří v tvář, jsou v skutku moji Melody Makers. Dámy a pánové, my vám tedy samozřejmě chceme předvést to nejlepší z našeho repertoáru. Vlastně dnešní program skutečně nazýváme pracovně nejkrásší kusy z repertoáru, takže takzvané best of. No, to je samozřejmě strašně jaksi věc taková diskutabilní, že jo? Protože co jsou to ty nejkrásší kusy? Každý má na to nějaký jiný svůj zcela subjektivní názor. Já si myslím, že pokud někdo z vás někdy zaslechl něco z našeho repertoáru, třeba si nějakou píseň oblíbil, možná každý z chlapců mého bandu by ten program sestavil nějak jinak. No, já jsem samozřejmě nad tímto problémem dosti významně přemýšlel a pak jsem si řekl, že to vyřeším skutečně demokraticky. Čili ten program jsem sestavil já a vám se bude líbit. Takže my začneme samozřejmě tím, co je pro nás nejtypičtější, tedy vlastně takovým kouskem představujícím vrcholný swing přelomu 30. a 40. let americký. Bude to píseň, která navíc má ve svém názvu takový zvolání nebo takový pozdrav, ano, pozdrav, který na sebe křičeli swingaři všech zemí, když se spojovali. Swing high! Thank you.
Pochopitelně krom amerického repertoáru jsme připraveni vám též zahrát některé písně české provenience. Ano, například tuto nádhernou melodii Leopolda Korbaře, kterou bych teď s dovolením tedy věnoval přítomným dámám. Ach, ty jsi úžasná. To dávno vím. To přeci je věc jasná. Víc nebo vím. Já nejsem schopen říci slovo jediné. Nebe vidím, tu je rázem srdce mé ztracené. Ach, ty jsi úžasná, já rád tě mám. Slovníku na tisíce výrazů, když říct ti smím své vyznání. Znám plno krásných příměrů a obrazů, však o němí, když zřím tě znenadání. Ty jsi úžasná, já rád tě mám. Pan Krása, krásný. Potřebuje domluvit, co je další nejkrásší kus. Teď vám zahrajeme píseň z repertoáru našeho velmi oblibovaného orchestru Jimmyho Lansforda. To byla fantastická černošská kapela, neobyčejně brilantní a přesto tedy žhavá. Oni tedy nahráli samozřejmě mnohé kusy, my jsme si velmi oblíbili tento, protože my se prostřednictvím vlastně této písně můžeme vám svěřit s tím, co je takovým naším zásadním úkolem v tomto žití na této planetě teď. Zkrátka píseň se jmenuje Rhythm is our business, tedy rytmus je náš business. Thank you.
well. Rhythm is our business, rhythm sure as well. Now if you're blue, what you need? Rhythm you sure to succeed. Rhythm is our business, rhythm sure as well. A kdo hraje u nás na bicí, to je on. A týpa hraje na bicí, to je on. Když ho rytmus zachvátí, hned svým škopkům namlátí. Kdo hraje na ságo, to je on. Pan Tříska hraje na ságo, to je on. Na dvě plíce jako slon, ohne ságo, ohne tón. Dohrne basu, to je on. Pan Vlášek hraje na basu, to je on. Šene rytmus úprkem, když chytne basu pod krkem. Kdo nás tady pořád zdržuje? No to je on. Kdo tady pořád vykecává? To je on. Radši rychle ty majznu, než otevře klapajznu. A kdo tady sedí jako pecka, to je on. Který divák netancí, to je on. Chci vás slyšet a to hned zkuste zařvat, pozor teď. A kdo je náš kapelník, to je on. Pan Bartoš je náš kapelník, to je on. Hraje hot, hraje výš, víc než jinde uslyšíš. Jimmyho Lansforda ještě zůstali dalším kouskem. To je zase taková jako milostná píseň, poněkud tady hrubšího zrna. Píseň se jmenuje Knock Me a Kiss. To slovo knock, to je to slovo, které se tady u nás běžně vyslovuje knock. Jo, to je ten knockout. Jo. Takže Knock Me a Kiss se nedá jinak přeložit než vraž mi pusu, nebo možná elegantněji vlep mi polibek. No v každém případě je to píseň chlápka dosti drsného. Já bych jej charakterizoval možná tak, že je to ten typ člověka, který se domnívá, že gentleman je ten, kdo je ochoten vyndat si cigaretu z úst, když hodlá políbit ženu. I'll not buy, I hope to die. Just get a load of these eyes. So when you get high, don't go the pie. Baby, now come on now, and knock me a kiss. When you press your lips to mine, 'twas that I understood, oh babe. They taste like candy, brandy and wine. Peaches, bananas, and everything fine. All of Jim and no flim-flam. Spread that up my lips. Say there's ain't no Jim. Jim can scream. Baby, now come on out and knock me a kiss. Thank you.
mě se to teda, jsem v životě nezažil něco takového. Co? No tady, v přírodním sice amfiteátru, ale na veřejném prostoru tady, takhle, no takovýmhle nehorázným způsobem se zachovat k té cigaretě. Za to se omlouvám, ale tak ještě je celku zachovala, tak dá si? Přátelé, já nechápu, po kom ten člověk je. Pan Vojtěch Havelka. Been a worrying all the time. She lately low, fell down. She lately low, fell down. Every time she kissed me, I'm merciful, comes coming down. I love to hear my baby call my name. It's gone so easy, oh, so don't go play, baby. What's on your worrying mind? Because you keep me bumping and worrying all the time. Vrátíme k tomu orchestru Jimmyho Lansforda a vlastně vám zahrajeme jejich největší hit, pravděpodobně píseň, která má takový záhadný název na první poslech, It ain't what you do, it's the way how you do it. Trošku nesrozumitelný, ale je to slang, no zkrátka je to vlastně hlavní myšlenka té písně, která je o tom, že když jsem byl hoch asi 3,5letý, tak si mě zavolal tatínek a řekl mi, no hochu, víš, věci v životě budou přicházet, budou odcházet, ale jednu věc si zapamatuj dobře. A sice není důležité, a to je právě vlastně titul té písně, není důležité, co říkáš, ale jak to říkáš. No tak samozřejmě v kontextu té písně ta myšlenka je celkem nevinná, ale když si to jako vezmeme obecně, že jo, tak je to vlastně velmice tedy hnusná, populistická a konjunkturální tedy myšlenka, no, strašná, ale bohužel teda musím říct, že za poslední měsíce jsme si na tuto dikci dosti museli zvykat. No.
About 3:30, my daddy said, "Some come here to me." So things may come and things may go, but this is one thing you ought to know. It's the way how you do it. It's the way how you do it. It's the way how you do it. That's what gets mama, mama. It's the time that you do it. It's the time that you do it. It's the time that you do it. That's what gets results. You can try hard, don't mean a thing. Take it easy, greasy, then your time will swing. It's the place that you do it. It's the time that you do it. It's the how much you do it. That's what gets results. Zapomeňte a rozhodně spíš v obráceně bych ji chápal. No, anyway, my teď chceme zahrát píseň z pera Jiřího Traxlera, vlastně jednoho z hlavních protagonistů českého swingu 30. a 40. let. To byl úžasný tedy muzikant, pianista, výborný skladatel, aranžér, který samozřejmě nakonec v roce 49 byl donucen komunisty k emigraci, takže zbytek svého života strávil v Kanadě. My ještě zahrajeme více věcí od něj, takže nechci teď to prodlužovat. Z jeho pera vám pan Vojtěch zaspívá píseň, jedva ji teda pan Lacko pianista najde. Takže já chvíli asi budu muset ještě mluvit. Píseň Teď raději mlč. No. Jak to vypadá? Ano, tak už má druhou stránku, ale ta první je důležitější. Snad bych mohl říci, že ještě v úvodu takovou krátší, avšak intenzivní kadencí píseň uvede významný lázeňský houslista pan Sládek. Tak jak to vypadá? No tak Jiří Traxler, zkrátka. Byl člověk... Jo, dobře. No tak už mlčím a pan Lacko už je připraven, i když noty nemá. Tak přátelé, nevím, jak to dopadne.
zeptej se srdce svého, ať ti poví. Má-li tě stejně rádo jako dřív, mně zdá se, že už jsme si cizí, z tvých pohledů čiší chlad. Co bylo, to už mizí, ach prosím, nechtěj lhát. Teď raději mlč a neříkej nic, líp mlčet, než sladce lhát. Ty nejsi už ta, kterou měl jsem rád. Teď raději mlč, znáš slov na tisíc a všechna jsou prázdná snad. Ty nejsi už ta, kterou měl jsem rád. Tak smutně den za dnem stále čekám, nevím nač, už neumím se nít, i když chvílí s tebou se lekám, přece bez nich nemohu být. Teď raději mlč, má láska chce víc, než slov žár a srdce chlad. Ty nejsi už ta, kterou měl jsem rád. Stále čekám, nevím nač, už neumím si nít, i když chvílí s tebou se lekám, přece bez nich nemohu být. Teď raději mlč, má láska chce víc, než slov žár a srdce chlad. Ty nejsi už ta, měl jsem rád. Pan Čordanek, pan Zládek a pan Lacko. Pan Vojtě. Well, all right. Ahoy, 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 well, all right, well, all right, for tonight to be bright, the music's thumping to you, you know tonight's a night.
going. I don't know where we go, but we're going. Yes, we're going. The only thing I know that we're going. Feel the rain running through ya. You know tonight's the night. Well, all right. Tick, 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 well, all right. Chuck, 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 well, all right. Hi, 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 well, all right. Well, all right, well, all right, well, all right. The music's talking to ya. You know tonight's the night. Vzácný okamžik, zvláště pro nás. Tak už je má, tak to dáme ještě. Ne, teď přichází taková chvíle, ta zvláště pro nás vždycky velice emotivní. Totiž já předpokládám, že všichni samozřejmě máme rádi jednu takovou klíčovou píseň z oblasti toho českého tanečního swingu. Je to opravdu píseň nejproslulejší a zároveň musím říct si, že je slavná naprosto právem, protože je krásná. A je to tedy centrální melodie z filmu Kristián, jen pro ten dnešní den stojí za to žít. No a to je... Si představte, že prostě nám se poštěstila neuvěřitelná věc. Neodcházejte teď, prosím vás. Ne, teď to musíte slyšet, opravdu. No, budete litovat. No, ale oni vám to budou vyprávět. Tak, přátelé, nám se podařilo... Nesmějte se blbě. Nesmějte se tak hezky. Tak, nám se podařila neuvěřitelná věc. My jsme získali původní, prostě ten rukopis R.A. Dvorského, jak té partitury, ale s těmi rozepsanými notami, takže chlapci to normálně čtou prostě z těch originálních not. A to je to aranžmá, které přesně znělo v tom filmu, jo. No teď samozřejmě kluci, jak vždycky, když do toho koukají a hrajou, tak jim úplně stékají slzy, teď se to rozpí, že to psaný Ingoustem, jo. Takže jako je to trošku jako blbý. No zahrajeme to ještě tak 10krát a bude po všem, jo, protože se to bude úplně rozteklý, ale fakt je to nádherný a ten pocit, jo, že to vlastně hrajeme ze stejných not jako ten Dvorský, no to je nádherný. Takže přátelé, my vám to teď chceme zahrát. Jediná věc, počkejte, ještě taková drobnost, samozřejmě Dvorský, když to psal, to aranžmá, tak nevěděl, jakou plochu v tom filmu bude muset pokrýt, tak to napsal pro jistotu hrozně dlouhý. Tak my vám, jestli byste tedy dovolili, zahrajeme takovou zkrácenější verzi. Jo, tak jo, tak jo. Jen pro ten dnešní den. Thank you.
bude žít. A vše, co láska slibuje, si dovede vzít. Ten nečeká na štěstí a jde za ním dál. Snad vyhne se rozcestí, snad nezbloudí tam. Jen ten, kdo miluje, ten ví, co je žád. A i když v lásce chybuje, věří srdci vdát. A jenom málo lituje, když oklamal ho cit. Vždyť jenom ten, kdo miluje, jen ten dovede vám zahrajeme věc, kterou vlastně dáváme v našem aktuálním koncertním programu, který nazýváme Swing nylonového věku. Nylonový věk, to byla ta první tři poválečná léta, vlastně 45 až 48, že jo, doba teda fantastická, protože ten swing u nás vyvrcholil a fakt ty naše kapely hrály už velice dobře. A samozřejmě po té válce konečně ti naši muzikanti mohli hrát taky americký swing, že jo, takže se do toho vrhali s velkým nadšením. A teda samozřejmě oni hráli ty americké písničky už i za protektorátu, že jo, ale hráli to tak jako podloudně, tak samozřejmě typicky česky, vymýšleli jim zkrátka české názvy, vymýšleli si fiktivní autory dokonce, že jo, těch amerických písní. Musím teda říct, že to je krásné, největší drzost prokázal náchodský big band, tam mimochodem hrál na tenora Josef Škvorecký, že jo. A tenhle ten big band hrál slavné St. Louis Blues, že jo, takové to St. Louis woman with a diamond rings a tak dále, že jo. Tak oni to hráli jako píseň o řešetové lhotě. A jo, a ten začátek byl takhle, jo. Řešetová lhota je domov můj. Teď pozor, vrátím se tam k mým rodným árícům. No ale samozřejmě, protože mohli hrát ten americký jazz, tak ho hráli a například Karel Vlach měl dokonce jako svůj znělku slavnou píseň z repertoáru orchestru Glenna Millera In the Mood. Thank you.
děkujeme. Já bych jenom chtěl upozornit, přivěste si, že my jsme si přivezli sebou i takzvané Go-Go Girls, ty jsou tamhle jako umístěny v rohu, zatím se trošku stydí, oni potom přijdou dopředu, to tady jako rozdejpá, no, ale trošku mi to tam chybuje, teda kazí ten Go-Go Boy jeden, no, ale jinak je to dobré. No přátelé, ale já jsem si teď uvědomil strašnou věc, že my jsme hráli takovou verzi toho In The Mood, vlastně takovou kompilaci různých inspirací z různých provedení. A vy jste zvyklí na tu Millerovskou verzi, teď byste mohli být z toho velmi zneklidnění, dokonce jako se bojím, aby to s váma nešvihlo nějak, takže přátelé, my vám zahrajeme ten konec tak, jak to znáte od toho Glenna Millera, jo? Takže klid, klid, přátelé, ještě klid, klid. Teď přichází zase jedna taková krásná muzikálová melodie, která se jmenuje Isn't This a Lovely Day? Není-liž to krásný den? To je zvláštní, to je píseň, která vlastně začíná líčením naprosto příšerného počasí. Prostě hromy bijí, blesky křižují oblohu, příšerný slejvák. A ten hrdina písně naopak jaksi shledává toto počasí naprosto ideální, protože se ocitnul se svojí dívkou v takové nějaké horské chatce a tím, že je to strašné počasí, tak ona nemůže ven a nemůže mu odejít a tím pádem tam s ní je. A as you were going, leaving me all at sea.
sun up high, no we're clouds in a storm. I can see where you and I could be cozy and warm. Let the rain pitter patter, but it really doesn't matter if the skies are gray. Částečně napravil svoji reputaci. A teď přichází píseň, která vlastně pochází právě z toho období nylonového věku, toho poválečného období z repertoáru orchestru Karla Vlacha. Napsal ji kontrabasista tohoto bandu Jan Hammer a nazval Hřebík v botě. Swing a v sále je schon, každý se ptá, proč skáču jak slon, nemůže vědět, že potě jedné dnes hřebík má. Chci říct vám, že nejsem vždycky při tanci svém tak excentrický, to pouze proto, že potě jedné dnes hřebík má. Dneska říká ten, kdo není slepý, že jsem v tanci prostě welcome, welcome happy. Při tanci mám prý závratný styl, však já dnes prožil pár těžkých chvil. Co mám si počít, když pojď mi jedné dnes hřebík mám. Co mám si počít, co mám si počít? Pojď je jedna, že bych mám. Zvláště. Děkujeme, děkujeme. No, dámy a pánové, teď přichází jedna opět česká píseň, která je tedy původně filmovou melodií. Je to, já tady musím zdůraznit, to je prostě čistě jaksi umělecká záležitost. To je čiré umění, které plyne takzvaně nad vodami. Já jenom to zdůrazním proto, abyste to nebrali nějak, jakože tím chceme něco říct, jo, že bychom nějak chtěli vyjádřit svůj vztah a k aktuálně zde probíhající situaci. To vůbec ne, prostě to ne. Jo. Berte to jako čiré umění. Takže já bych poprosil teď pana Jordánka, aby s citem sobě vlastním povstal a zahrál předehru.
A o to bylo hezké. Mě to tady nebaví, ono to časem unaví, život baví na chvíli, ale vždyť se z toho vlastně nestřílí. Ten, kdo hledá, najde klid, kdo se umí včas uklidit. A když to tak uvážím, tak já tu vlastně překážím. Už to znám, všeho zadechám, lehnu si do trávy. Přijde čas, že i vás život otráví. Mě to tady nebaví, pro mě je tady vzduch nezdravý. Já takové podnebí, prosím, nemám zapotřebí. Jiného skvělého černožského orchestru Dona Redmana. To je píseň, která se jmenuje Jump Session, tedy hopsací seance. Teď jsem právě zvědav na naše Go-Go Girls, že to je chvíle pro ně. Jo. Takže jo, samozřejmě pokud vy budete jako chtít se přidat, tak budeme samozřejmě rádi. Takže Jump Session. Jak to máte dělat, pochopíte záhy. Jumping, it's so high.
Vojtěch. Tady bychom trošku zmírnili tempo, takže pokud jste se neosmělili při jump session, tak můžete začít tančit v takovém relaxovaném swingovém tempu na téma písně, která se jmenuje Margie. To je vlastně taková jako tradiční standarda, jak se říká, z 20. let, ale to bylo typické pro vrcholné swingaře, že se vraceli k těm krásným tématům z 20. let a tavili je jaksi do toho swingového hávu. Takže Margie. Přijedem, vždycky se tam najdou swingaři, kteří, tohle byl takový základní vlastně tanec Lindy Hop, že jo, to je taková jako úplně jako vlastně, to je taková základna jako toho swingového tance. No, takže přátelé, my teď ještě nám zahrajeme jeden takový swingový kousek, který si myslím, že byste si mohli krásně trsnout. To je věc z pera Cole Porter, to byl spíš tady jako muzikálový autor, ale my zahrajeme jako hodně jako swingující verzi jeho písně I've Got You Under My Skin, tedy Mám tě pod kůží. Thank you.
got you under my skin. Won't you please let me? I've got you deep in the heart of me. So deep in my heart that it's really a part of me. I've got you under my skin. I tried so not to give in. I said to myself, this affair never will go so well. But why should I try to resist when baby I know so well? I've got you under my skin. I sacrifice anything, come on by, for the sake of having you near. In spite of a warning voice that comes in the night and repeats, repeats in my ear. Don't you know, little fool, you never can win. Use your mentality, wake up to reality. And each time I do, just the thought of you makes me stop. Tady jenom, já jsem si všiml, že tady je, ona ta dlažba samozřejmě není ideální k tanci, ale tady je takový parketeček malý, takový kanál, který, ale má zase kluzy byly tu vhodnou, takže kdybyste se tam naháněli, tak vám to tam půjde hezky, takže je to na vás. Děkuji. Teď bychom
vám tedy zahrát asi jednu věc od Jiřího Traxlera. Je to pravděpodobně jeho nejslavnější melodie, i když to není vyloženě swingovka, je to takzvaně kovbojská píseň. To byla taky velká móda, jistý čas na konci 30. let. Takže tahle ta skvělá melodie se jmenuje Jedu nocí se svým koněm sám. Krásnou swingovku pro naše tanečníky Lindy Hop. To je teda píseň česká právě z toho období nylonového věku. To je vlastně píseň, která skutečně dokazuje, jak ti čeští swingaři už to pochopili a uměli. Takže to je krásná věc, krásné čekání. Prosím vás, jenom taková drobnost, ještě takový upozornění. Kdybych se na vás začal nějak jaksi nepřirozeně křenit se zaťatými zuby, tak to je jenom z důvodu, že budu jaksi filtrovat ty mouchy, které začínají jaksi nebezpečně na nás útočit v těch reflektorech. Já teda jako nic proti ním nemám, ale v zásadě jsem vegetarián, takže jako když jí spolknu, tak je mi to líto, jako při nejmenším. Pak se mě udělá šoufl trošku ještě taky. No tak, takže přátelé, takhle, jo, tu píseň budu. Čekání. Thank you.
tak čas běží, Bůh, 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 zní srdce mé a ty si Bůh víde. Jsem a zase tam, raz, dva, tři si počítám, Bůh, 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 zní srdce mé a ty si Bůh víde. Slyš, chlapi, chlap, kroky venku zní, kam pak kráčejí, vždy se ptá. Snad si to ty, možná, kdo pak to ví, snad se tě vůbec nedočká. Srdce mé a ty si Bůh víde, a hned máš na mé srdce zničené. Tak byste se mohli k ním připojit i ostatní, protože teď máme takový pomalý, krásný Fox na mysli. Je to vlastně tedy píseň, to musím přiznat, původně německá. Jmenovala se Danke schön, das war bezaubernd. Ale to bych vám samozřejmě neudělal, přátelé, já jsem mírumínový člověk. Já to budu zpívat česky, nebojte. Tak, jak činil Dvorský se svými Melody Boys pod názvem Děkuji, bylo to krásné, děkuji. Zbytečno si ještě něco říkat o tom, co snad je skryto v srdci mém. Však přijdeš na to, až si budeš zvykat, že já jsem někde v světě dalekém. Děkuji, bylo to krásné, děkuji, vzpomínku svou ti věnuji. Vždyť moje srdce máš. Děkuji za lásku tvou, ti děkuji. Já vím, že znovu najdu ji, i když mi s Bohem dáš. Mezi milenci to jinak nejde, i slzy musí být. Za to ale potom, až to přejde, tím více rádi budem mít. Děkuji, bylo to krásné, děkuji. Vzpomeň si, jak tě miluji, i když mi s Bohem dáš. Děkuji.
to jinak nejde. I slzy musí být. Za to ale potom, až to přejde, a to říkám zcela zodpovědně i vám, velkobystřickým, tím víc se rádi budem mít. Děkuji, bylo to krásné, děkuji. Vzpomeň si, jak tě miluji, i když mi s Bohem dáš. Teď přichází taková píseň, která je speciálně teda jako věnována, nebo bude věnována tanečníkům. Všem to je hrozně důležitá věc. Já takhle se na vás otočím, protože ta píseň se jmenuje Watch the Birdie, a to není tak podstatné, ale to znamená pozor, vyletí ptáček, je to vlastně píseň o focení, jo? A tam je důležité, že když zařvu hold on, hold it, tak musíte zastavit, jo? Protože to je takzvaný freeze, tam potom byste byli rozmazaní, samozřejmě, kdybyste se hýbali, takže prostě pro tanečníky to znamená hold it, stop time. Freeze, pohybový jaksi klid, jo? Prosím vás, kdo to nebude ctít, bude vykázán z místní dlažby. Thank you.
Ondřejčková. Pan Sládek, Lasko, Lášek, Pípa, Tichý, Martin Tříska. Ondřej Havelka a jeho Melody Makers ve Velké Bystřici na folklorním festivalu Lidový rok. Mohutný příval energie, jazzu a swingu, který zahubí každý hnusný virus. Já se vám teda přiznám k jedné věci. My umíme ještě jednu. Zvláště ji umí pan Lacko, tak bychom mu dali teď příležitost. Takže jsme teda tvouky už začínají velmi agresivní být. Tak přátelé, my se teda s vámi rozloučíme takovým pugy-vugy, které se jmenuje Beat Me Daddy 8 to the Bar. Mlaď mě tačko 8krát do taktu. Village
in Texas. There's a guy who plays the best piano by far. He can play piano when we all like it. But the guy who plays the best is into the bar. But he jams it all. He's the daddy of them all. The people gather around when he is on a stand. Then when he plays, he gets a hand. The rhythm he plays pulls the cats on a trance. Nobody there but the students. And when he jam with the bass and guitar, they all roar, beat my daddy, hey, to the bar. Play, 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 play all the keys. Rap, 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 rap. And when he jam with the bass and guitar, they all roar, beat my daddy, hey, to the bar. Tento energii nabitý koncert, jak se patří, užili. Ondřej Havelka, Melody Makers. Novo manžel líbá decentně. Pan Vojtěch Havelka. Se děkuje Ondřej Havelkovi, Melody Makers. Děkujem. Dámy a pánové, já věřím, že jste po tomto nádherném zážitku naladěni
i na zítřejší den. Zveme vás na festival Lidový rok. Začínáme v 9 hodin, se otvírají trhy. V 10 hodin už se začnou představovat folklorní soubory na Zámeckém náměstí. Hlavní program začíná v 15 hodin, v 18 hodin potom představení folklorní sedmička, představení muzik s přímým přenosem rádia Proglas a vše vyvrcholí. Ve 20 hodin bude mít opět pražské hosty taneční divadlo Bufo Praha. Nenechte si to ujít. Dobrou noc! Děkuji.